Ahoj, ahoj, já vás vítám u tohohle videa na kanálu Petsvět. Dneska se podíváme na novýho švába, který přibyl do mý kolekce zvířat, ale prvně než se na to vrhneme a řekneme si něco o jeho chovu, tak bych vás jako vždy rád pozval na stránky našeho internetového obchodu www.petsvět.cz, kde můžete zakoupit spoustu zajímavých věcí pro kočky a psy. A zároveň bych vás rád pozval na náš Discord server, kde můžete pokecat s podobně naladěnýma lidma, třeba právě o chovu bezobratlých živočichů nebo zvířat obecně. Nebudeme to zdržovat a jdeme se rovnou podívat na šváby. No a to, co máte teďka možnost už mlhavě tadyhle přes ten boxík vidět, jsou šváby druhu Blaberus cranifer. No a je tady několik důvodů, proč já jsem si tyhle ty šváby objednal. Za prvé mi přijdou vzhledově velmi zajímavý, ono pak si to zkusíme ukázat, mají na krovkách takovou kresbu, která připomíná lebku, proto i ten český název šváb smrtihlav. A především teda potřebuju pro svoje pavouky mnohem víc švábů, než stíhá aktuálně poskytovat moje kolonie Blaptica dubia. V tomhletom videu my se mrkneme na to, jak vypadají samozřejmě, a řekneme si nějaký základy k chovu. Není to vůbec složitý, tyhle šváby se chovají a množejí docela dobře, aspoň by měly. Zařídíme pro ně nějaký příbytek a prostě všechny tyhle ty základní informace. Já se teď pokusím nějakýho odlovit, aby jsme si ho mohli třeba líp ukázat. A já jsem vám tady jednoho odchytil, abyste to viděli. Vidíte, že jsou o něco větší než dubiáci, mají poměrně sílu a ty nožičky velmi píchaj. Dokonce si myslím, že tyhle dospělí jedinci jsou až moc velký pro moje sklípkany, ale vždycky můžu skrmovat mláďata. Zajímavostí u tohohle švába je, že jak samice, tak samci mají křídla, takže jdou těžko rozpoznat, rozpoznávají se podle spodní strany těla, já tohle zahodím, protože mě štve. Rozpoznávají se podle spodní strany těla, kdy samci mají o jeden článek těla navíc oproti samicí. Rozhodně nebudeme teda chovat v tomhle, to je jasný, a připravíme si teda pro nějaký box. Co se týče obecných informací, tak se jedná o šváby, já vám je možná ještě takhle ukážu, z Mexika. A co se týče podmínek pro jejich chov, tak jsou téměř totožný se švábama Blaptica dubia, což je super, protože nemusí člověk nic speciálního vymýšlet. Co se boxu pro ně týče, tak typický plastový boxík, neumějí šplhat po skle ani po plastu. Pokud byste ale volili akvárko, tak doporučuji stejně pořídit nějaký víko, protože ve spárách, kde bývá silikon, potom vyšplhat dokážou. Jinak teda takovejhle nejlépe neprůhledný box. A k němu samozřejmě mám takovýhle víčko. Důležitý je větrání, vidíte, že jsem provrtal díry po celém obvodu, tady takový proužek a tady silnější proužek těch děr, aby ta kolonie byla dobře odvětrávaná. Do toho boxu pak můžeme buď to dát substrát by určitě ocenili, anebo teda pro lehčí údržbu vertikálně položený takhle vajíčka, respektive plata od vajíček, po kterých oni můžou šplhat a můžou se mezi ně schovávat. Výhoda toho je, že bordel, který oni udělají jako trus, tak padá směrem dolů. A nijak to teda neznečišťuje ty šváby, který žijou na těch platech. Tady si nechávám nějaký prostor na potravu. Co se té potravy týče, tak je to jednoduchý, musí tam být nějaký zdroj proteinu a čerstvý ovoce nebo čerstvá zelenina. Jako protein já jsem si takhle připravil kočičí granule. Prej mají problém pokousat, když je to v celku, tak jsem to trochu podrtil, ne dokonale, protože je noc a dělalo to velký kravál, ale tady nahoře vidíte, že tam nějaký prach je. Co se týče tu suchý stravy, nebojte se jim to nasypat takhle přímo na ty jejich domky, protože to vůbec ničemu nevadí. A co se týče nějaký zeleniny, tak vhodná je jakákoliv listová zelenina. Je to z toho důvodu, že tahle zelenina dřív uschne, než začne plesnivět. Tu ale každopádně doporučuji dávat trošku bokem, aby vám nenavlhly tyhle ty platíčka, což by pak mohlo začít plesnivět, a to určitě nechcete, že by se to špatně projevilo na zdraví té vaší kolonie. Jinak údajně podle toho, co jsem četl, tyhle ty šváby jsou trošku víc závislí na vlhkosti,
než je to teda u dubiáků třeba. Takže je fakt dobrý buď to mít pořád v tom výběhu nějakou misku s takovýma těma watergel kuličkama, anebo pokud teda poskytujete tu zeleninu, bude to stačit, ale minimálně jednou třeba za dva dny. Já budu každý den dávat čerstvou zeleninu, aby tam té vlhkosti byl dostatek pro ně. Pokud tam ta vlhkost není, tak se prej dost často stává, že dospělí jedinci vymírají. No a já už to mám teda takhle připravený, takže asi je tam můžeme přestěhovat. Já si myslím, že nejjednodušší bude sklepat, je tam z těch platíček. Nerad bych, aby mi nějaký utekl. Mělo by tam být teda 30 kusů. Těžko říct, můžete zkusit počítat, každopádně já je tam osypu, tak šup dolů. A doufám, že se jim tady u mě v kolonii bude líbit. Tenhle ten začátek je takovej zdrej. Tak. Pro ně asi stresovější, ale myslím si, že by to mělo být v pohodě a já budu mít další zdroj potravy. Jak jsem říkal, teda nevím, jestli jsem to říkal, myslím, že jsem to říkal, tamhle někdo se snaží zdrhnout, tak ty dospělci jsou poměrně možná až moc velký pro skýtkany. Nějaká dospělá terapóza, to by asi šlo teda dobře, ale budu se snažit krmit především těma předchozíma vývojovýma stádiama, což je myslím nymfa, který budou menší. Tak, spadně to. Teď mi jeden odlít mimo, ale naštěstí padnu do té původní krabičky. To trochu znělo, jak když pískají. Já teda nevím, jestli mám vlčí mlhu nebo ne. Jinak, letuby měly být teoreticky schopný, ale prej to není častý, spíš plachtěj. Zatím jsme neviděli, že by se nějaký pokoušel odletět, takže za mě naprosto v pohodě. Jo, jinak když se podíváme, já nevím, jestli uvidíte tohle na těch zádech, v té černé skvrně, jak je ta světlá s těma tečkama, tak to by měla být ta lebka. Za mě jsou extra zajímavý a mnohem hezčí než dubiáci. Nejsem si jist, že jsou tak vhodný jako krmení, spadni už. Ale každopádně jsem rád, že je mám. Jinak tady dole si můžete všimnout, tohle je nedospělec, jo? Křídla, jak samicím, tak samcům, narůstají až ve chvíli, kdy dospějou. Takže toho chytnu taky. Možná se mi vám podaří ukázat i ze spoda. Nebo taky ne. Ty nohy, musím říct, jsou extrémně, nechce to zaostřit, já ho pustím, ať ho netrápím. Ty nohy jsou extrémně nepříjemný, mnohem silnější a mnohem víc to píchá, než teda u dubiáku. A myslím, že těch 30 jich tam fakt bude, protože už vyndávám několikátý plato a každý bylo plný. Jo, třeba tohleto, to vypadá velikostně zhruba jako dospělý dubiák a je to ještě mládě. Když se podíváte na tohle, tak ten má tu kresbu, tady fakt hodně zajímavou. Tady máme jednoho, který se překotil, tak aspoň můžete vidět, jak vypadá ze spoda. Já mu podám pomocnou ruku. To je nepříjemný. Kámo, tak se otoč, ne? Víc už si pomoc nemůžu. Jo, v tomhle tomu je přijeli, vidíte, že tam mají nějaký granule. Jak jsem říkal, četl jsem, že teda neumějí granule pokousat, že to musí mít na prach. Uvidím, jak si poradí s tím, co jsem jim tam nasypal. Já teda nevím, jak je to moc slyšet, a dělají podstatně větší kravál než dubiáci. Tak doufám, že až jim dám pokoj, tak se trochu uklidní. Takhle se mi možná podaří vám ho ukázat ze spoda, jestli to teda zaostřím. Jo, vidíte, pěkný kusení. Tenhle se uklidnil, takže se mi to podařilo zaostřit trochu líp. Ale jo, to je poslední. Tamhle vidíme nějakou svlečku, tu tam necháme, později vyhodím. Obecně teda, když se na to podívám, tak se zdají o hodně méně plachý vůči světlu, než dubiáci. Vidíte, že tady už se možná dokonce krmějí, a to přesto, že na ně přímo mířím světlama. Dubiáci už by dávno všichni byli schovaní v těch platíčkách. Každopádně jo, já vás v budoucnu budu informovat o tom, jak se mi chov těch švábů daří nebo nedaří. Já to tady možná úplně zlehka ještě trochu podrazím. A to z toho důvodu, aby náhodou se nestalo to,
že mi tady někdo vyšplá nahoru, když tam bude to víčko, tak známe svoje lidi, nebo spíš svoje šváby. No, opravdu jsou hodně kratší. A zavřeno. Tam to víčko nějak pasuje vůbec. A vypadá to, že pasuje. OK, tak to bychom měli hotovo. A myslím si, že pro tohleto video se můžeme rozloučit. No a tím máme video za sebou. Já vím, že jsem minimálně na jednu věc zapomněl ní zmínit, a to je teplota. Tyhle šváby se dají běžně chovat v pokojové teplotě, pokud nemáte teda v bytě nějaký extrémně nízký teploty, ale platí stejně jako u švábů Dubia, že čím blíže 30 stupňům, tím líp se vám budou rozmnožovat. Takže pokud máte třeba chladnější místnost, je dobrý pod ně dát nějakou tepelnou podložku, abyste to vytáhli co nejblíž k té 30 a měli dobrý odchovy. Každopádně jo, já vám děkuju za shlédnutí tohoto videa, pravděpodobně bylo kratší, taková informativní jednohubka. Každopádně pokud se vám líbilo a chcete vidět další podobný, dejte like, dejte si odběr, ať vám nic neuteče a až do příště, čau.